Tak lidičky, já vás vítám dalšího videa a dneska budeme nakupovat dárky. Pojďte za mnou. Tohle se mi líbí, to koupím pro páky. To je hezký, to koupím. Teď to se mi líbí, to koupím pro Liliánku. Tak to zkusíme. To se mi líbí. Teď se mi tady líbí pěkná sada šroubováku. A to koupím pro... Tohle se mi líbí. To koupím pro... Tady už jsou Vánoce. Tohle je taky hezký. Koupím žehličku na vlasy. Tohle je taky zajímavý, to je asi na pečivo. Tak asi ne. Tak zpět dál. To je hezký. To je tejto. To asi... To je na ty, jak se to jmenuje, Milane? Věšák. Ano, to je věšák. Tak je hezký. Home, domov. To je taky zajímavé. To je na kapesníky. Aha, co tohle? Tohle je držák na čaje. Držák. O, oni to takhle napsali ošklivě. No. Prostě na čaje. Ano. To asi koupím. Koupněte na ten rámeček na fotky. Vážení zákazníci, rádi bychom vám nabídli možnost pracovní příležitosti. Přijímáme brigádníky na pozice obsluha pultů. Koukejte, dneska jsem je šíšek. Milan si teď odskočil, tak já mu koupím tohle. A já to mám do košíčku a doufám, že si to nevšimne. Bác, mám to spadnout. Kokos. Tohle krásně voní. Tak to koupím. Co to je? To je dárek pro to se ještě rozhodnu. Teď koupím pro tu barvu na vlasy. Teď si koupit něco, děkuji. No to je hezký. A nebo tady je avokádo. Už jste slyšeli o rychlé půjčce z Teska? Je to fakt pecka. Peníze můžete mít do půl hodiny. Stavěte na stavu Teska.
Je, tak to chci. Tomu koupím. Tak, a ještě asi nějaký piškoty. Jsou piškoty. To je skoro Jack? Dej to. Dobře. Koupím teď tu kost. Pěkné. Miluji Vánoce. Slušíme. Teď si zkouším čepice. Kupuješ dárky pro sebe nebo pro ostatní? Pro sebe. Tak to tam vrať. Co je tohle zase? Myslí. To je dinosaurus. Asi. A kuky, hele. Uká? My máme stejný boty. A káty ty jsou. Jo, tebe rostou i s nohama. No. Tyto jsou větší. Oni ti vyrostly, jo? Jo. I s nohama. No. Super. No podívejte, tady je náš pejsek. To musíme koupit. Jo, tak to je mazec. Co koupíme? Kolik to má? 1000. Tak to máš co dělat. No. To je zase hlavně na mě, že jo? Pro mě. Jo. O, díky. Ten vopsáce. To je krásné. Tak to fakt ale musíme koupit. Tohle má jedna slavná youtuberka. Schválně do komentářů napište, jestli víte, jaká to je. Pustí. Pro koho to bude? Pro mě. Kupuješ pro sebe nebo pro ostatní? Pro sebe. To určitě. Hele, co tohle? Teď to? Hmm. Ten je hustý. Pejsek. Schválně napište do komentářů v komunitě, komu mám tohoto pejska koupit. A pak si vás nepíšte Milanovi, jo? Děkuju. Já si kvám na tom tady ten kauč. A kam ho dáme? Do pokojíčku. Tam se nevejde. Tak do obýváku. Na záchod? Na chodbu. Tak jo. Tak chovem. Tak vem jo. To, jo? Dobře. Milane, ty jsi říkal, že dostaneme k Vánocům něco chytrého. Není to televize. Nemůžu více prozradit. Aha. Já si myslím, že to bude ale televize. Tak doufám, že se vám video líbilo a za týden čau.
get to hear me now.